Čau, já jsem Michal a dneska bych vám chtěl ukázat takovouhle krabičku, je to našití a koupil jsem to v Kiku a jsou tři za 25 korun a původně to je od párátek. Takže nejprve tady mám velkou jehlu s velkým očkem, teďka nevím přesně jak se ta jehla jmenuje, a červenou nit, párátko, obyčejná křída, pár sichrajzek. Pak tady mám takovéhle velké jehly zakulacené, ty velké jsou na, třeba na potahy, když se šije gauč nebo něco, a ty menší ty jsou v nemocnici na šití. Pak tady mám, kdyby mi to třeba měl poraněnou ruku a nešlo mi navlíknout nit. Pak tu mám pár špendlíků, nějaký ještě jehly, nějaký malinký, a pak takovouhle do stroje. Dává se takhle sem tanit, ale nevím, možná to bude se někdy hodit. Pak tu mám pár knoflíčků. Hlavička ze skalpelu, oblepenou izolepou. Pak tady mám o hodně silnější nit, už to je spíš takový provázek. Pak tu mám ještě pár sichrajzek, pak růžovou a modrou šicí gumu, třeba na látky. A pak už tu mám jenom pár sichrajzek, jehel a těch špendlíků. To je pro toto video vše a zatím čau.